Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradičně TV. Dneska se podíváme, jak bych vyřešil krizi Real Madrid, kdybych byl manažer já. Tak se pohodně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu si ukážeme, kde jsou největší problémy současného Realu Madrid, kdo by měl klub opustit, koho by měli naopak koupit, jak by vypadala moje ideální sestava, dneska už opravdu, a na závěr si to celý zhrneme, zkrátka, jak by mohl fungovat Real Madrid pode mnou. Na úvod bych chtěl i odpovědět, proč nebyla ideální sestava Realu v posledním videu, tak to bylo kvůli tomu, že jsem v závěru zmínil, že o tom udělám samostatný video. Ale ne všichni to úplně pochopili, takže pro jistotu přidám vysvětlení ještě sem, tohle je to video, tady bude ta ideální sestava. Co se týče problémů Realu Madrid, tak už jsme to trochu řekli v neděli, kdy jsem vydával video o novém trenérovi Realu Madrid, ale jenom ve zkratce se k tomu vrátím. Ignorování náhrady za Ronalda, nesmyslný nákup Courtoise, malá motivace klíčových hráčů, k čemu se v dnešním videu ještě vrátíme, protože v momentě, kdy zkrátka vyhrajete třikrát Ligu mistrů, tak motivace přirozeně klesne. Pokud teda jste Cristiano Ronaldo. Pro Lopetegiho to bylo až příliš velký sousto a příliš mnoho faktorů hrálo proti němu. Ale u prvního bodu bych ještě zůstal, protože zde se dostaneme k hodně kontroverzním odchodům, protože ne každému se bude líbit, koho bych třeba já prodal, ale z dlouhodobého hlediska to pro Real bude mít smysl. Co si budeme nalhávat? Kostra Realu stárne a potřebuje omladit. Modrič 33, Ramos 32, Benzema 30, Marcelo 30, Bale 29. To je polovina hráčů základní sestavy a všem je 30 a více let, kromě teda Bale, kterýmu je skoro 30. Minulý rok to byl ještě Navas s Ronaldem, takže to bylo dokonce 7 hráčů základní sestavy. S tím, že teda je pravda, že Bale nenastupoval úplně pravidelně, ale třeba ve finále hrál. V první řadě bych teda začal pracovat s tím, že fotbal funguje v cyklech. Cyklus Real Madrid končí a je potřeba si to přiznat. Proto bych teda udělal říz s týmem a často i u hráčů, u kterých byste to příliš nečekali. To, že bych prodal Benzemu, asi nikoho nepřekvapí. To, že by s ním šel Bale, asi taky ne, ale za mě osobně by měl jít i Luka Modrič. Uvažoval jsem i o Ramosovi, který je dlouhodobě přeceňovaný, jak už víte z mých videí, ale to už by bylo až příliš mnoho změn, které týmu nikdy příliš neprospívají. Tu přestavbu je prostě potřeba udělat postupně. Nejvíce ze všech určitě překvapil Luka Modrič. Já jsem nad tímhle táhem hodně váhal a vůbec to neznamená, že bych chtěl výkony Modriče nějakým způsobem schazovat. To v žádném případě. Naopak si myslím, že bude mít velký slovo v souboji o zlatý míč, ale už mu je přece jenom 33 a teď je poslední šance ho střelit za nějaký slušný peníze a zároveň uvolnit prostor pro Iska, protože reálně v té sestavě, kterou chci hrát, nevidím prostor pro Iska. Takže primárně to z tohohle důvodu, kdy si prostě říkám, Isko je mladší, ale taky hodně kvalitní. Modrič je lepší, ale už postupně půjde těma výkonama dolů, ať chceme nebo ne, tak prostě půjde postupně dolů, nemůže hrát do 36 v té top formě, takže přijde mi lepší dát ho pryč teďka, než třeba zabíjet potenciál Iska, který by kvůli tomu potom musel odejít. Jo, takže podle mě je to lepší touhle variantou a vím, že Isko hraje na jiný pozici, ale dostaneme se k tomu ještě v průběhu videa, jak bych to vlastně zapracoval do celé sestavy Reálu. Takže dejte mi vědět do komentářů, co si myslíte vy, jestli byste radši nechali Modriče a prodali Iska, nebo nechali Iska a prodali Modriče. Zároveň i berte v úvahu to, že Modričovi prostě je 33, Isko je mnohem mladší, má teda větší potenciál, takže i s tímhle je potřeba pracovat, nejde jenom o ty aktuální výkony, aby to potom nedopadlo jako v AC Milan, kde měli všechny hvězdy přes 30, no a potom všichni začali společně odcházet, protože prostě když půlce sestavy bylo 35, tak je to problém. Co se týče Benzemy, tak tady není o čem, už minulý rok byl šílený, o moc lepší to není ani letos a na Real prostě nemá. Jednu chvíli to byl top útočník a má jako fakt hodně slušné statistiky. Pokud se podíváte na goly v Lize mistrů, tak to některý z vás podle mě hodně překvapí, kde až je Benzema, protože má víc gólů než spoustu jiných světových útočníků. Ale přestože je mu teprve 30 let, tak to rychlostně vypadá, že mu je 40 a už vůbec nestíhá. I pro něj bude lepší, když zkusí šanci někde jinde. A co se týče Bale, tak to je pro mě dlouhou dobu zklamání, protože už několik let nepředvádí výkony, které se od ní očekávají. Jasně, v posledních dvou letech na tom měli velký podíl zranění, ale ruku na srdce. Bale nehrál nějak úžasně ani v době, kdy byl zdravý, snad kromě té první sezóny. Těmto třem hráčům bych ještě přidal za normálních okolností i Ramose, protože určitě by se našlo několik lepších stoperů, ale byl by to až příliš velký zásah do kádru, navíc Ramos je lídr, což se mu upřít prostě nedá a po odchodu Ronalda tam potřebují nějakou velkou osobnost, takže jeho jsem do těch odchodů nezapojoval. Zkrátka bylo by to až moc hráčů najednou.
Pokud se teda po těchto odchodech podíváme na tým Realu, tak obrana nám zůstane stejná, tam bych žádnou změnu nedělal, ta funguje fajn. Do záložního trojlisku se připojí ke dvojici Casemiro Kroos ještě Španěl Isco, u kterého by někteří mohli namítnout, že je příliš ofenzivní. Je to jiný typ než Modrič, bezesporu, s tím souhlasím. Ale to, že bude v tříčlenné záloze, vůbec nemusí znamenat, že bude hrát stejně jako Modrič. Na pravou stranu by se přesunul Kroos, Isco by zaujímul post levého středního záložníka, kde nastupoval už za Ancelottiho, pod kterým zažil nejlepší období své kariéry a právě v tříčlenné záloze byl nezastavitelný, protože i když to na první pohled nevypadá, Isco je pracovitý, má celkem solidní poziční hru, ale především při napadání je neocenitelný. Zároveň by dokázal nahradit dynamického Modriče, který uměl udělat rozdíl individuálním průnikem, což pohybově limitovaná dvojice Kroos Casemiro nedokáže. Navíc na lavičce sedí talentovaný Ceballos, který na mě udělal v letošní sezóně velký dojem, a v Chelsea je na hostování Kovačič, další hráč, který klidně může nastupovat v základu, takže uprostřed hřiště Real problémy určitě nemá. Horší je to ale skřídly, a co se týče útočníků, tak toho tady snad ani zmiňovat nemusím. V mé sestavě by na pravém křídle dostal důvěru Asensio. V letošní sezóně už dostal spoustu příležitostí a jeho výkony jsou prozatím skladný, ale vidím v něm potenciál a pokud dostane trochu sebevědomí, může být jedním z hlavních tahounů týmu. Případně jako náhrada za něj může být Vinicius, který zatím nedostává příliš mnoho šancí, ale potenciál v něm je obrovský a pokud by se Asensiova forma nezlepšila, může jeho místo zaujmout on, případně je tady ještě Lucas Vázquez, který po odchodu Ronaldo šel s formou hodně dolů, ale pořád mu věřím, že s příchodem zabijáka do vápna může ožít a na lavičku je to ideální hráč. Lukas vám nebude rozhodovat zápasy svými góly, ale dokáže centry vytvořit šance pro své spoluhráče, z čehož těžil především Ronaldo a v budoucnu by mohl i nový útočník Realu. Zkrátka je to takovej týmový hráč, který úplně nevyniká, nikdy z něho nebude to hotový, ale je pracovitý a myslím si, že proti unavený obraně může být víc než prospěšný. Samozřejmě vím, že na pravém křídle teď máme 3 hráče, ale jak Asensio, tak Vinicius můžou hrát bez problému taky na levý straně. A pro velký týmy je důležitý mít 4 kvalitní křídla. A když říkám 4, tak momentálně má Real v kádru 3. S tím, že na levý křídlo by už teda přišla první posila, konkrétně bych vybíral z dvojice Hazard Martial. Co se týče Hazarda, tak otevřeně přiznal, že do Realu chce, ale nebrání se ani setrvání v Chelsea. Letos předvádí absolutně fantastický výkony, je nezastavitelný a konečně dokazuje, že umí dávat taky góly, na což jsem upozorňoval ve svém videu, ve kterém jsem rozebíral, jestli je Hazard top hráč. Takže pokud jste neviděli, určitě se mrkněte i na tohle video s Hazardem, kde ho srovnávám s Neymarem, Salahem, Insignem, Alexisem a dalšími křídelníky. Herně je samozřejmě lepší než Martial, ale na druhou stranu je mu 28 let, což je na, dobře, z jednoho pohledu ideální fotbalový věk, ale z pohledu Realu to tak ideální není, protože jsem mluvil o tom, že mají příliš starý kádr a spoustě hráčům je okolo 30 let. Naopak jim chybí ta střední nebo mladá generace v podobě Martiala. Ten by v tohle případě mohl hrát důležitou roli. Je mu teprve 22 let, za měsíc mu bude 23, ale už je psychicky zocelený díky působení pod Mourinhem, který mu dával jako pořádnej záhul po psychické stránce. Často ho nestavil, z čehož jsem já osobně měl nervy, protože od jeho příchodu říkám, že Martial je fantastický hráč a okamžitě na mě udělal dojem. Je to zkrátka rozdílový typ hráče, který v Manchesteru chyběl. V posledních zápasech dostal konečně šanci místo tragického Alexise a okamžitě začal potvrzovat moje slova. Momentálně je to naprosto klíčový hráč United, ale jak říkám, stále mu je teprve 22 let a v neposlední řadě mu na konci sezóny končí smlouva, což je obrovský průser pro United, ale ruku v ruce s tím hozená rukavice pro Real Madrid, který s ním už v lednu může jednat a podepsat s ním předběžnou smlouvu, což by znamenalo, že by sezónu dohrál v Manchesteru, ale už by měl podepsanou smlouvu od příští sezóny s Realem, který by za něj nezaplatil ani korunu. Přestoupil by úplně zdarma, protože by mu skončila smlouva. Nejsem si jistý, jestli jsem tuhle část vysvětlil úplně správně, takže pokud byste chtěli video o tom, kdy hráči mohou přestoupit zdarma, tak mi to pište do komentářů, napište tam hashtag smlouvy Práža a já bych se k tomu v dalších videích dostal. Být manažerem Real Madrid, osobně bych volil Martiala, ať už tu variantu, že by po sezóně přišel zadarmo, nebo v zimě by se taky určitě dala usmluvat nějaká částka, protože pokud by Martial řekl, hele, buď mě prodáte teď, nebo v létě odejdu zadarmo, tak si myslím, že by se i z United dalo jednat a mohl by přijít za nějakou rozumnou částku. Poslední a nejdůležitější bod celého týmu je samozřejmě útočník. Především v Real Madrid. Je potřeba zaplnit díru po odchodu Ronalda a jak jsem říkal, Mariano to určitě nebude. Každopádně to neznamená, že by byl Mariano špatný fotbalista, bude to užitečný náhradník. Ale na základ to prostě není.
Asi to bude šok, ale Real Madrid není Lyon. Jako první volbu bych přivedl Argentince, který už dlouhodobě potvrzuje, že patří k nejlepším útočníkům na světě, a ne, není to Messi, ale tahoun Inter Milan Mauricio Icardi. Navíc to dokazuje v Interu, který při vší úctě nepatří ke světové špičce. Jeho čísla ale mluví sami za sebe, tady není potřeba nic moc co vysvětlovat. Není sice nějakým způsobem silný v kombinaci, ale je to zabiják, záruka gólu, kterou Real po odchodu Ronaldo nutně potřebuje. Navíc je mu také pouze 25, takže je v ideálním věku a to nejlepší má stále před sebou. Zvlášť s jeho herním stylem může být na vrcholu ještě dalších 10 let. Tohle jsou teda kroky, které bych udělal jako manažer Real Madrid. Prodal bych Benzemu, Bale, Modriče a naopak bych přivedl dvojici Martial i Icardi. Možná jste čekali více změn, možná jste čekali více zvratů, ale z mého pohledu není dobrý příliš šťourat do kádru v jeden moment. Mnohem důležitější je postupná proměna, která udrží tým pohromadě. Navíc záloha Realu je prostě dokonalá, krajní beci jsou podle mě nejlepší na světě a navíc uprostřed obrany je vynikající Varan, takže posílit potřebovali především v ofenzivní části. Zároveň věřím ještě pořád Asensiovi, je tam Vinicius, takže jsem nechtěl přivádět dvě křídla a útočníka, ale radši dát šanci jednomu z nich, přivést levý křídlo a útočníka. Napište do komentářů, jak by vypadala vaše sestava Realu s tím, že byste mohli koupit kohokoliv, samozřejmě jasně ne Messiho, ale aby to nějakým způsobem dávalo smysl, aby ty hráči, aby u nich byla nějaká šance, že můžou reálně odejít. Zároveň připište i důvod, proč byste do sestavy zařadili třeba jiný hráče než já. Budu se těšit na vaše sestavy, pokud se ti tohle video líbilo, tak tam dej like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem. No a pokud bys chtěl více informací o fotbale, tak sleduj náš Instagram Fotbal netradičně, kde každý den přidáváme informace o fotbale. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.